právě vyšel týdeník Náš region. Aktuální informace z vašeho okresu, rozhovory se zajímavými osobnostmi, dopravní informace, kultura a reportáže o všem důležitém, co se ve vašem okolí děje. Náš region. Každý týden na stovkách míst ve vašem okolí. Třeba na pobočkách České pošty. Náš region. Tuzemská motokrosová sezóna utekla jako voda a po téměř 5 měsících známe republikové šampiony třídy MX1, MX2, veterán a juniorské třídy do 85 kubických centimetrů. V následující půlhodině vám nabídneme pohled na poslední závody sezóny, které se jely v Přerovské Rokli. David Widerwill je mezinárodním mistrem republiky mezi juniory. Nic na tom nezměnil ani nepříjemný pád v závěrečné jízdě. Petr Bartoš bere po čtvrté v řadě titul veteránského šampiona. Blíže si představíme jeho největšího soupeře Martina Žeravu. Vyrovnané výkony pomohly k titulu Martinu Krčovi, který slaví hned v první sezóně po návratu do třídy MX2. Prvenství v královské třídě MX1 pro sebe po souboji s Joštem urval Jakub Terešák. Slovenskému jezdci nestačila ani 2 vítězství v Přerově. David Widerwill to měl ve svých rukou. Na druhého Stanislava Pojara měl před posledními závody propastný náskok 34 bodů. V loňské sezóně Widerwill přišel o možnost bojovat o juniorský titul kvůli zranění. Letos byl v lepší pozici. Na začátku jízdy se držel blízko čelním pozicím. Holešot pro sebe ale uzmul Matyáš Výleta, který opět potvrdil, že starty jsou jeho doménou. Hned za ním byl teprve 12-letý Hugo Brandt. Widerwill nemrhal časem a před Výletu se bleskově dostal. V tu chvíli mu stačilo dojet a vysněný republikový titul byl jeho. Druhý a třetí jezdec sezónního pořadí Stanislav Pojar s Adamem Hruškou se museli prokousávat ze zadu a doufat, že Widerwill udělá chybu. Ve čtvrtém kole se za něj zařadili. Jenomže talentovaný reprezentant Q Racing týmu problémy nepřipustil a i když soupeřům nějak zvlášť neujel první příčku, si mazácky pohlídal až do cíle a stal se novým mezinárodním mistrem republiky. Tak užil jsem si to moc, děkuju všem, děkuju týmu, rodině, sponzorům. Byla to náročná sezona, ale povedlo se to. Prořídlé startovní pole vyrazilo do druhé jízdy a nechyběl ani nový mistr. Widerwill opět neodstartoval špatně a své rivaly držel za sebou. Ve třetím kole už byl Widerwill jasně první a očekávalo se, že si v klidu dojede pro 11. vítězství ze 14 závodů sezony. Jenomže i mistr Tesař se utne a přesně to se mu stalo v 6. kole. Vedoucí závodník se na skoku přetočil a následoval nepříjemný pád přes řidítka. Otřesený Widerwill musel ze závodu odstoupit, ale měl by být v pořádku. Největšími favority na zisk vítězství byly po odstoupení Widerwilla Pojar s Hruškou, ale neztratil se ani Filip Křivan, který po výborném výkonu dojel druhý a celkově bral v sezóně bramboru. První jízda byla dobrá, tam jsem jel bez chyby, stahoval jsem to, měl jsem špatný start. Druhá jízda, tam jsem měl taky špatný start, zase jsem to stahoval. Pak David Widerwill nám to ulehčil, spadl, takže jsem se jezdil třetí, pár chyb tam bylo, ale šlo to. Očekávaný souboj Hrušky a Pojara se konal, tak jako v Opatově zvítězil jezdec NTX Racing týmu. Hned za ním dojel Pojar, ale po protestu byl následně penalizován za krácení trati. Nic to však nezměnilo na jeho celkovém druhém místě. Tak určitě tohle závod se mi líbil, byl náročný. Teď jsem sice měl štěstí, že David spadnul, ale vyšlo to a jsem rád. A sezóna... Tak seniorský mistrák hodnotím docela dobře. Nějaký závody si jsme sice nepovedli, ale celková trojka je dobrá, bych řekl. Tuhle sezonu bych hodnotil docela dobře, měl jsem dobrý začátek, ale pak jsem měl takový chvilky, že mi to moc nešlo,
tak jsem ztratil dost bodů a pak už měl dávat dost velký náskok, tak to celkově vyhrála. Ve veteránech byly karty rozdané jasně. V šampionátu dominuje trojice Bartoš, Žerava, Votroubek. Tvář Orion Racing týmu Petr Bartoš měl na prahu posledního víkendu 10-bodový náskok a větší nebyl jen kvůli jeho zranění ruky z červnového závodu v Pacově. Po startu nevedl. Na čele se usadil Michal Votroubek, který výborně zahájil závod už posledně v Opatově. Votroubek ale ví, že jeho pobyt na vedoucí pozici má vždy expirační datum. Bartoš se Žeravou kolem něj prosvištěli ve třetím kole. Dva nejlepší jezdci veteránské třídy spolu svedli další z řady napínavých soubojů. Žerava tentokrát Bartoše pořádně potrápil. V pátém kole se dostal do čela a obhájce titulu za sebou držel až do předposledního 10. okruhu. Nakonec ale zase slavil tým Orion. Rozhodnuto však nebylo. Pokud by Bartoš druhou jízdu z nějakého důvodu nedokončil a jeho rival potvrdil svou extra třídu, radovali by se v KRTZ Motorsport. A co víc, na Žeravově domácí trati. To by byl panečku zvrat. V barvách týmu Orion letos závodil i Ivan Černý a právě čerstvě 50-letý Slovák letos vládl redukované třídě veteránů nad 50 let. V posledním závodě se musel sklonit před Petrem Dokoupilem, ale celkově porazil druhého Ficence o 15 bodů. Tak letošná sezóna byla pro mě troška tvrdá, lebo na třetím preteku jsem si zlomil rebra. Čtvrtý jsem neštartoval, tak jsem ztratil veľa bodov, ale naštěstí se to tak pomíšalo všetko, že to dopadlo tak. No, teraz jsem troška polavil záver, lebo už to bylo jisté, aby se nespravila nějaká chyba, tak skončil jsem druhý, ale spokojnost. Michal Votroubek si s přehledem hlídal svou tradiční třetí pozici. Na vedoucí dvojici nestačil, ale čtvrtého Martina Trávnička měl daleko za sebou. Další parádní souboj Bartoše se Žeravou. Pořadí se několikrát překlopilo, ale nakonec starší z dvojice kvůli chybě jednoho z pomalejších jezdců upadl a dojel s větší ztrátou druhý. Petr Bartoš tak mohl v klidu oslavit svůj čtvrtý titul republikového šampiona mezi veterány v řadě. Já si dovolím říct, že dneska byl Martin prostě lepší v obě jízdy. A prostě první jízdě dobře, měl jsem tam okoličkáře, já i on, ale tu druhou jízdu mě prostě vomet. A chtěl jsem mu stačit, pak už si říkám, ne, budu taktizovat, pojedu si na ten titul, ale Martin měl prostě smůlu, ty prostě jestli okolo prostě, bez těch to nejde teda závodit, ale měl smůlu prostě upad a tím jsem se já dostal dneska na to první místo, ale říkám, já už jsem pak měl v hlavě to celkový vítězství a je to veteránský titul, ale cením si toho, protože Martin je velice dobrý jezdec a všichni to vědí a těším se teďka ještě na mix sedničky. Tam jsem předjížděl jednoho pomalejšího jezdce, on skočil, nedoskočil úplně celou lavicu, ho to rozhodilo, vjel mi úplně přímo přede mě, nestihl jsem dobrzdit, sebral mi přední kolo, tak jsem kvůli tomu spadl. Vlastně no, než jsem to pozbíral, tak Peťa mě samozřejmě hned předjel. Užil jsem si to dneska, chybělo trošičku toho závodnického štěstíčka, domácí trať, dá se říct, vyrůstal jsem tady, ale prostě po diváci mě hnali, prostě měl jsem tady Sinátory, Fieldu s Dendou, už kvůli ním jsem se snažil prostě, aby viděli, že se dá makat prostě furt a škoda no, škoda, chuť byla, ale... Já jsem měl ten svůj nějaký standard, když první start jsem vyhrál, tak jsem se snažil jako s klukama držet krok, ale stvrdly mě ruce a byl jsem třetí, druhou jízdu a jsem odstartoval asi třetí s klukama sem, že jsem se jich držel asi 4 kola, pak mě zase stvrdly ruce, takže jakoby za mě dobrý a seriál z třetí místo taky dobrý. Chtěl bych poděkovat panu Šinkorovi Luka Motocross Team, že vlastně já jsem měl v půlce sezony takový nějaký trable, takže díky němu jsem mohl pokračovat dál, takže já jsem vlastně spokojený. We'll be right back.
Martin Žerava je motokrosovou osobností s velkým O. Dokazuje to i nyní ve veteránské třídě. Na jeho domácí trati v Přerově jsme se ho zeptali, jak s motokrosem začínal. Začal jsem v motokrosu v 7 letech. Tatínek mi k tomu začátku hodně podporoval, pomáhal mi. Vlastně spolu jsme se tak nějak dopracovali. Vlastně začal jsem větší tým, jsem dobíjel v Dukle v Olomouci. A vlastně jakože i poslední jako závodník jsem zavíral Duklu v Olomouc. To mě bylo tak kolem 20 let a pak už jsem chodil k týmu, nebo z týmu do týmu. Žerava se proslavil v motokrosu, ale od dětství má i mnoho jiných zájmů. Při výčtu jeho koníčků můžeme být rádi, že ho stále vídáme závodit na motorce. Když jsem byl mladý, tak jsem dělal všechno možné. Judo, gymnastiku, na trampolínu jsem chodil skákat, lyžování, bikros, prostě všechno možné, ale vyhrál motocross. To úplně na první závody, co jsme jezdili, to byly takové jakože neregistrované závody, to bylo jakože o přestávce jsme jeli prdělata v Budišově nad Budišovkou a to jsme měli, myslím, na Pionýrech jsme tam závodili. Pozbíral nespočet republikových vavřínů, stal se evropským šampionem v družstvech, ale moc rád vzpomíná i na veteránské tituly mistra světa. Vzpomínám na všechny závody pěkně, protože snažil jsem se na všechny závody jako připravovat dobře a tady ty tři závody toho mistrovství světa těch veteránů, to bylo jakože taková třešnička jakože na takovou kariérou. V posledních letech už můžeme prostějovského rodáka vídat ve třídě veterán, kde dříve dominoval a nyní zdatně konkuruje mladšímu Petru Bartošovi. Užíváme si to, teďka v Opatově Míša Votroubku odstartoval přede mnou, měl 2 holšoty. První rozdíce jsem se trošku trápil, ale podařilo se mi ho předjet. Jo, je to závod od závodu, ale vesměs vždycky dojíždím kousek za Peťou. Další žerabovou vášní je i bikros, kterému se vedle motokrosu stále aktivně věnuje a také na BMX kole sbírá úspěchy. Doporučil bych to, si myslím, v rámci tréninku všem, protože mi přijde, že ten bikros je takový jakože na dynamiku, na sprint a hodně na přesnost, protože to kolo, to bikrosovi, to nemá žádné odpružení a je to lehonký kolečko a neodpustí žádnou chybu a je to těžký jako to skloubit, tu techniku, to pumpování, skákání, vybrat jako si tu ideální stopu a tu techniku, prostě aby to kolo zrychlovalo, protože na většině dráze se nedá šlapat, takže tam spíš musí umět perfektně tu techniku, aby to kolo furt zrychlovalo. I na prahu 50 Žerava s motokrosem končit nehodlá a v příští sezóně se opět plánuje zúčastnit seriálu Mezinárodního mistrovství republiky. Plány mám pořád stejné, jo. S tím fungujeme s klukama, s dětskama, trénuju. Mám toho teďka trošku víc na trénování v motokrose, protože senátoři ne, že končí s kolama, s bikrosem, ale spíš to vypadá, že budou přecházet na horský kola. Jo, začali jsme jezdit Kopřivnou, Kálnicu, Dolní Moravu, takový ty traily, skočky a takový. Spíš to trošku užít, zvolnit trochu, ale těším se na motokrosovou sezonu samozřejmě. Už jsme se domlouvali, že pojedeme do Itálie zase na soustředění po delší době, takže těším se na další sezonu. Adam Dušek a Martin Krč. Pouze tito dva jezdci mohli pomýšlet na zisk titulu ve třídě MX2. V lepší pozici byl Krč, který po závodech v Opatově disponoval 12-bodovým náskokem. Navíc se mu lépe povedl start. Mezi něj a Duška se totiž ještě vmáčkl Daniel Stehlík. Dušek se svého snu o zisku premiérového titulu mezi dospělými nechtěl vzdát. Už loni byl celkem blízko, ale musel se sklonit před Tomášem Kohoutem. Tentokrát měl před sebou českého Kohouta a brzy se na ní dotáhl. Krč byl pod tlakem, ale udržel nervy i soupeře za sebou a přiblížil se k titulu.
Letošní sezonu MX2 výrazně ovlivnila zranění. Postupně odpadli spolufavorité Wagenknecht, Venhoda, Mandis i Kohout. Cesta se tak otevřela dalším jezdcům. Daniel Stehlík s Jaroslavem Katryňákem v Přerově zazářili a dojeli na čtvrtém, respektive třetím místě. Tak vyšel mi skvěle start, zase jsem rád. Dost mi to ulehčilo práci. A bohužel pak mi z nějakého neznámého důvodu trochu začalo házet přední kolo a musel jsem se s tím nějak poradit a bohužel jsem to neudržel a zkusím to samý nastolit do druhé jízdy, ať se povede start a uvidíme, co to dá. Katryňák se na třetí příčku dostal v 10. kole a na rozdíl od Opatova pódiové umístění udržel do konce. Vedoucí dvojici však měl daleko. Krč s Duškem měli v cíli půlminutový náskok. Může se stát kdykoliv, cokoliv, takže jsem nechtěl ty tři body za to první místo ztratit úplně zadarmo, takže jsem se snažil. A poslední tři kola fakt jsem si hlídal tu defenzivní stopu, viděl jsem, že Adam je rychlejší, ale prostě nechtěl jsem ho pustit zadarmo. Po kousičkách jsem ho stahoval ke koncu, asi třikrát do konce jsme byli na sobě, ale bohužel už jsem ho nestihl předjet, ale za mě určitě dobrý závod. Martin Krč nechtěl nechat nic náhodě a po startu druhé jízdy bral Holešot, který mu dával výbornou pozici pro zisk titulu. Už druhého v sezóně. Krč se totiž stal mistrem Slovenska. Duška měl už od úvodních metrů nalepeného na zadním kole a tentokrát ho za sebou neudržel. Při neúčasti vítěze posledních dvou závodů ve Stříbře a Opatově Vítězslava Marka spolehali v Cermen KTM Racing týmu na Josefa Nováka. Nesklamal je, obsadil 5. a 6. místo. Zazářil Jaromír Steiger. Od druhého kola se držel na třetí pozici a tu i uhájil před Jaroslavem Katryňákem. Slovenský jezdec týmu SMF chyboval a další příležitost k předjetí nedostal. Přesto se poprvé v sezóně dostal na pódium a také v šampionátu skončil třetí. Tak já jsem si tento závod velmi užil. Trasa mi od rána velmi páčila. Mal jsem smolu v Opatově, motorka se mi pokazila z druhého místa, tak to bylo také, že jsem si to chcel teraz vynahradit. Tunak, tak jako hodnotím to kladně. Dobrý. Adam Dušek podával v sezóně vyrovnané výkony, ale na první vítězství čekal až do jejího samotného konce. Dočkal se, Krčovi nadělil 10 sekund. Na jeho pořadí v šampionátu už to ale nic nezměnilo. Opět po roce skončil druhý. Přerov jsem měl vždycky rád. Před dvou roky měl první bednu, teďka první vítězství, takže já jsem s dnešním závodem určitě spokojený. No. Škoda, že to nevyšlo celkově na tu jedničku, ale se nedá nic dělat, to zkusíme zabavit zase příští rok. V cíli mohli naplno vypuknout oslavy Krčova titulu. Po loňském titulu vicemistra v MX1 je po přestupu do jiné třídy o 12 bodů šampionem. Jsem spokojený, protože vůbec jsem nečekal na začátku sezóny, že budu bojovat o titul. Prostě bylo to spíš takový, že jsem neměl angažma na konci roku a jediná nabídka, co přišla, tak byla do MX2. Takže jsem říkal to, abych mohl dál závodit, tak jsem říkal teda, že pojedu MX2, ale že chci jet na dvou taktní 250, protože je to taková rarita, nikdy jsem na tom nezávodil a vždycky jsem si to chtěl vyzkoušet. Takže já mám dvou taktní sezónu za sebou, dopadla úspěšně a příští rok určitě 4 pade. Dramatický souboj o titul ve třídě MX1 mezi Jakubem Terešákem a Šimonem Joštem vrcholil v Přerovské Rokli.
startu na tom byl mnohem lépe Terešák, který před závěrečným víkendem sezony disponoval 17-bodovým náskokem. Jel druhý za Pavlem Repčákem. Terešák šel v pátém okruhu do čela a o dvě kola později předjel Repčáka i Jošt. Slovák ve službách Osička MX týmu boj o titul nevzdával. Pavel Repčák nakonec neuhájil ani bronzovou příčku, dostal se před něj i Rudolf Vešta, který poté dotěrného soupeře udržel za zády. Nepovedl se mi úplně manévr hned za žebříkem, ale nějak jsem se tam promotal rychle a držel jsem tempo s klukama, co jeli Kuba Terešák a Šimon Jošt a snažil jsem se to držet, ale pak povodili a ke konci na mě tlačil trošku Repčák, ale dobrý. Jošt předvedl famozní stíhací jízdu, věděl, že pokud chce udržet alespoň malou naději na titul, musí svého soka porazit. V posledním kole to tam Terešákovi vnitřkem zatáčky poslal a lídr šampionátu nechtěl riskovat kolizi a do souboje nešel. Aktuální mistr Slovenska ale ukrojil ze soupeřova náskoku jen 3 body a musel doufat v podvečerní přerovský zázrak. Mal jsem horší start než Kuba, možná 5 měst a 6. Tak chvilku trvalo, než jsem se dostal na druhé, ale potom jsem ho vcelku rychle dobehol. Ale potom jsme jazdili rovnako možno pol závodu a ku koncu mi došly strávačky, tak jsem si musel trošku nechat odjíst, udrel jsem si okuliare a posledné kolo mi to vyšlo, se trošku agresivnější, ale vyšlo mi to na první město, tak jsem spokojený. Šimon Jošt prakticky po celou sezónu trpěl na nepovedené starty a to se potvrdilo i v posledním závodě. Zatímco Terešák jel na čele, on se musel prodírat lsem soupeřů a ztratil spoustu času. První jízdu vynechal, ale do druhé už nastoupil staronový mistr veteránské třídy Petr Bartoš. Zde nahájí Jonáše Nedvěda. Sen o obhajobě titulu se Dušanu Drdajovi rozplynul už dávno, ale minule si v Opatově trochu spravil chuť. V Přerově byl 2x5, celkově bere republikový bronz a může se soustředit na Dakar. Drdaj z uctivé vzdálenosti sledoval vedoucí čtveřici, která byla stejná jako v první jízdě. Terešák, Jošt, Vešta a Repčák. Jošt se prokousal na druhou příčku a jel se opět nahánět vedoucího Terešáka. To jeho krajan Repčák, reprezentující Orion, byl hladový po bronzu a chtěl Veštovi oplatit předchozí porážku. Zdařilo se. Slovenský jezdec potvrdil nárůst formy v závěru sezony a v posledním kole se posunul na 3. pozici. Tuto druhou jazdu jsem se celou snažil předběhnout Rudu, ale byl hodně rychlý, nebylo kde až. Teraz docela bol tam okolečka, trošku sa tam zamotal, tak sa mi podarilo dostať pred neho úplne natesno, takže som spokojný s 3. miestom. Jízda na hraně se Joštovi opět vyplatila. Opakovala se totiž situace z první jízdy. V úplně posledním 18. kole náročného závodu se Terešákovi nešťastně připletl pod kola pomalejší Roman Mňuk, čehož Šimon Jošt využil a dostal se do čela. Ani druhé přerovské vítězství mu ale k zisku celkového prvenství nestačilo. Premiérový český titul slavil Jakub Terešák z HT Group Racing týmu, byť se jeho náskok nakonec smrskl ze 17 na 11 bodů. Trošku mě zastrápili štarty, že jsem dostrácel začátku na Kubu, ale jazdilo se mi super, mal jsem asi trošičku více štěstí na posledné kola. Jak jsme šli podle mě plné tempo celou jazdu, tak vždy se mi to podarilo a určitě sezonu hodnotím kladně, škoda toho stříbra, jak jsem spadl na štartě, ale je to šport a budeme šanci budoucí rok. A určitě bych se chtěl poděkovat Osička MX týmu, rodině, přátelka a všem našim sponzorům, co nám pomáhají. V obojízách to bylo stejný, udržoval jsem si vždycky nějaký náskok, jezdili jsme 1-2 se stejným odstupem, protože jsme jeli dost podobný tempo.
ale okolečkáři to rozhodli prostě. Když jsme dojeli skupinku pěti lidí, tak než jsem se dostal, tak mě Šimon docuk a teďka ve druhé jízdě úplně díky okolečkářovi mě předal, protože já jsem musel úplně přibrzdit tam z kopce dolů. A v první jízdě to už ani, jo, tady před cílem Šimon trošku tvrdě mě tam předel, no, takže. Máš první titul v MX jedničkách českých, jak jsi užil celou sezonu a jak bys to zhodnotil? Jo, můj vůbec první titul na republice seniorský, takže za mě super. Užil jsem si to dost, ty tratě všechny vyšly, vždycky bylo po dešti nebo to, takže byly dost technický a hezky připravený tratě. A chtěl bych poděkovat určitě mechanikovi, týmu a rodině a všem, co mě podporují. A to už je z letošní sezony HT Wood Mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu všechno. Poslední slovo patří zástupci promotéra seriálu Richardu Gironimu. Děkujeme za pozornost a na viděnou. Já myslím, že to byla sezona určitě úspěšná. Odjeli jsme 7 podniků, žádnou rozjížďku jsme vlastně nebyli nuceni nějakým způsobem zrušit nebo něco. Byla to krásná sezona, protože nám nepropršela, měli jsme hezký jezdecký účasti, měli jsme divácký účasti krásný a bohužel jsme měli i nějaké úrazy, které nedopadly dobře, ale to bohužel jsou věci, které nedokážeme ovlivnit. Byla to povětšinou jezdecká chyba, neshledali jsme nikde žádný pochybení. A ač je to smutný, tak to prostě takhle je, nedokážeme, je to motorsport, prostě to nedokážeme eliminovat úplně. Takže to je takový jako lehký škraloup, na který asi budeme na věky věků vzpomínat, ale sezona je úspěšně u konce, máme mistry republiky, trošičku ještě další škraloup je, že neodjedeme družstva, bohužel kluci nedali dohromady potřebný počet družstev, ale já věřím tomu, že je to i díky tomu, že máme marotku relativně širokou napříč třídami a to samozřejmě pak dělá problém sestavit to tříčlenné družstvo tak, aby to dávalo smysl. Právě vyšel týdeník Náš region. Aktuální informace z vašeho okresu, rozhovory se zajímavými osobnostmi, dopravní informace, kultura a reportáže o všem důležitém, co se ve vašem okolí děje. Náš region. Každý týden na stovkách míst ve vašem okolí. Třeba na pobočkách České pošty. Náš region.